Kingdom Come Deliverance 2 představilo prvního herce českého dabingu. Tím je Richard Wagner, který se opět postará o český dabing hlavní postavy Jindřicha. Richard daboval postavu Jindřicha již v rámci fanouškovského českého dabingu prvního dílu. Oznámení naznačil sám kreativní ředitel studia Warhorse Dan Vávra, když na Facebooku sdílel příspěvek z nahrávacího studia se psem, jehož majitelem není nikdo jiný než zmíněný herec. Vlastnictví psa navíc Daniel Vávra v komentářích sám potvrdil. Můžeme tedy říct, že se nejedná o žádné tahání za nos. Zatím žádné formální či oficiální oznámení ze strany vývojářů z Warhorse nepřišlo. Ale to může být pouze otázkou času. Richard Wagner sice v minulosti zaháněl možné spekulace tvrzením, že nebyl ani osloven. To se ale zřejmě změnilo. No, my naštěstí žádné nesrovnalosti ohledně dabingu řešit nemusíme. My máme náš novinkový pořad v jednom jazyce a je to. Teda do té doby, než přijmeme svůj indiánský status. A český dubbing asi nebude řešit ani nová hra od tvůrců L.A. Noire nebo remake vydavatele 2K. No, tak jdeme na to. Máme na to celých 90 vteřin. Víte, proč GTA 5 neobdrželo žádné rozšíření? Protože GTA Online. Online režim dle Josefa Rubina vydělal tolik peněz, že bylo pochybné, aby rozšíření takový úspěch překonalo. Rozšíření, na kterém pracoval, následovalo postavu Trevora a mělo nést název Agent Trevor. Vývoj rozšíření byl ovšem ukončen a některé nápady tak přeneseny do GTA Online. Slavná online bitva gigantů Apple a Epic stále nekončí. Tentokrát roztrže vznikly kolem tlačítka Instalovat. Apple zamítnul Epicu snahu implementovat vlastní obchod do mobilní hry, protože tlačítko instalovat bylo až příliš podobné tlačítku získat. Hra Rogue Company po roce přidává aktualizaci, která odebírá obsah. Titul v aktualizaci kompletně odstraňuje postavu doktora Disrespecta, streamera, který byl vyhozen z Twitche za nevhodnou komunikaci s nezletilou osobou. Hra tak odstranila jeho skin i mapu. Tvůrci L.A. Noire pracují na... Pokračování? Ne, na nové mysteriózní hře. Takže pokračování. Ne. A kde pokračování? Jednat by se mělo o Southern House, psychologický thriller zasazen do 40. let 20. století do Los Angeles, ve kterém budeme zpochybňovat svůj zdravý rozum. Southern House je přitom skutečná památka, kterou lze navštívit. Takže pokračování? Ne! A víte, kdo ještě na něčem pracuje? Vydavatel 2K na remakeu. Informace vzešla z profilu LinkedIn jednoho z tvůrců, který ve svém životopise remake avizuje. Nejvíce se spekuluje o prvním Bioshocku, jelikož se očekává vydání čtvrtého dílu. Jiní typují, že jim bude hra Spec Ops The Line. A já si zase typuji, že jste vždycky toužili znát našeho sponzora pořadu i našeho nového generálního partnera. Tím jsou od tohoto měsíce úložiště značky Samsung. Mezi vlajkové lodi se řadí jejich super rychlé disky SSD 990 Pro. Jedná se o interní NVMe disk pro výkonné pracovní sestavy a nadupané herní počítače. Nabízí kapacitu až 4 terabajty a jsou kompatibilní s konzolí PlayStation 5 a již nyní můžete využít speciální nákupní akci. Při nákupu tohoto disku totiž získáte až 2000 korun do PlayStation Store. Disky můžete zakoupit například v obchodě Smarty.cz. Děkujeme Samsungu a těšíme se na spolupráci. A taky tipuji, že už se nemůžete dočkat nové epizody 90 vteřin, která na vás bude čekat zase ve čtvrtek. Ahoj! Wow! Ty se hodně těšíš. Pokračování! Pojďme se na chvilku vrátit ke GTA. Ocenili byste raději singleplayerové rozšíření, nebo jste více vděční za vypiplaný online režim? Pokračování! Honza si to prostě nebude, OK? Co GTA 6? Své odpovědi mi můžete napsat do komentářů, a nebo se podívat na naše další video, kterým je třeba moje recenze na Personu 3 Reload. Jaká to náhoda? A ano, Honzo, je to pokračování.